Čau lidi, vítám vás u mého prvního let's play, jmenuji se Lira a se mnou bude hrát Matrix XXL. Čau lidi, no tady je Matrix XXL a se mnou bude hrát Lira, hej? Dobré, strojově řečeno, ale samozřejmě to je hodně dobré. Takže teda zadal jsem nám quest, ale nevím jestli, počkej, my totiž jdeme podle questu, jdeme to podle nejnižšího a ten náš má 21, na level 21, takže jo, já jsem teleportuju, co ty na to? Dobře, můžeš. Dobře, takže šance, opportunity je šance, to je pravda vlastně, ano. Jo, to je tady, já to tady mám tak rád. Lásko, pak musíme jít ještě do... já jsem se vlastně nezmínil, že Lira je moje žena. A máme tady další úkoly. Počkat, takže opportunity. Uděláme první úkoly tady v opportunity, je to tady celkem... tohle je taková zajímavá oblast, taková dá se říct... taková let's playovatelnější, nejzajímavější. Nevím ale co mám dělat, já jsem zadal úkol a... Lásko, nevíš co máme dělat? Rozstřelit nějaké sochy? Jednu jsme už minule rozstřelili, mám pocit. Jo, takže... počkej, rozstřel sochy... Aha! Tamto? Je to ono? Jo. Nebo střílel jsi do něčeho jiného? Já nevím, že by ta socha padla. Řekněme. Jasné, mně se strašně líbí, jak prostě oni řvou bolestí, křičí úplně, jak je to strašně bolí. Jsou upálení, prostě zažívá ugrilování. Bacha, jsou tady ti. Ne, musíš mu vejít do a teprve. On má rezisty, bacha, on má rezisty. Dobré, už to vidím na minimapě, kam máme jít. Nevím, proč jsem to předtím neviděl. Jinak koupil jsem si ostřelovací pušku, která má 300... Aha, to jsem si koupil blbou pušku. Já bych se na ně vykašlal, protože za ně dostáváme strašně málo expu, co ty na to? No, jdem dál. Prostě si budeme jenom klesít cestu. Dobře, máme najít dozorce. Takže jsme zničili všechny sochy a teď máme najít dozorce. To bude určitě nějaký velký boss. Já nemám rád bosse tady. Našel jsem dozorce. Počkej, ty jsi ho aktivovala? Ne. Já potřebuji nějakou zbraň, která mi dává... Jo. Já potřebuji tu kyselinu právě. Že jo, nabourej se do dozorce, takže se nabourej. Jo, to je, jo, tohle, není to náhodou konstruktér? Ono vlastně to je podobně jako, ono to je hodně podobné konstruktérovi, ten co vytváří ty roboty. Jo, no. Asi ho budeme muset bránit, dívej se, on tady má život. Vpravo vidíš, jak on má život, takže ho budeme muset bránit, to znamená, že budeme muset být před ním trošku, aspoň. Jak uhořel! Ale dále jsem mu co proto.
Lásko, nevzdávej se! A dá si do toho všechno a žiješ znovu. Tomu se říká povstání z mrtvých. OK, co ten dozorce dělá? Jo, on ty sochy řeže. Má nějaký damage a my ho musíme chránit. Počkej. Jo, on se vrací zpátky, ne? Rychle za ním, než ho někdo sejme. Čtyři sochy, musí přežít čtyři sochy. Nemám život. Tak hledej, šmudlo. Neviděl jsi nějak chci nejít někde? Ne, nejsem feťák. No, bacha, přichází roboti. Máme tady konstruktéra. Naházel jsem mu tam všechny granáty, co mám, a jak si to nepomohlo, takže to je k ničemu. Vypadá, že ty máš mnohem silnější zbraň než já. Zbraň. Nevím vůbec, co máš za zbraň. Máš ostřelovací pušku pořád? Jo. Já to měním. Když vidím, že po mě jdou nějací lidi, tak to změním na tu hořící munici, jako na nějakou zbraň, co má hořící munici, a když po mě jdou roboti, tak to změním na kyselinu. Ta působí asi nejlépe, i když je i když strašně dlouho, no, jako. Teď kyselinu. Máš nějaký život? Protože já nevidím u tebe vůbec žádnej. Mám 10 života. Jsem úplně nejepičtější prostě. S tím životem úplně to jde, víš co. Mám pořád 10. Prostě ještě mě nikdo nesejmu, chápeš to? Ale to se brzo změní. Počkej, on... Počkej. Ne. Co? Už jsi se lekl, že zničili dozorce. Počkej. Musíme ho chránit. A vidím, že... to děláme špatně. Protože už má... Jo, potřebujeme zničit jenom jednu sochu a už má méně jak polovinu života. O, dost. Jsem dole. No taky. Je to těžší a těžší. No hlavně já nechci, aby... Zaběh ho? No, já zkusím to. Pojď! Dobrý. Moc. Eridium. Já jsem ho vzala. Mám taky Eridium.
Tak, teď to budeme mít těžké, teď to budeme mít hodně těžké. No, taky nemám život. No a navíc on nemá taky život. Nikdo nemáme život, tak to dáme dohromady a celkem máme tak 100% možná. Teď jsem si doplnil lékárničkou. Ne, ale teď bych ho neřešil, lásko. Lásko, ještě že jsi mi to připomněla, mě taky. Počkej, tak rychle, rychle, munici, munici, munici. No, už něco mám, trošku málo. Umírám. Vidím. Chceš moji asistenci? Sakra, jak se to přerušilo. Ještě že tě mám, zlato. No jo. Někdo by to ale zvládl mnohem lépe třeba. Tak to, že to nikde není. To bylo moc lehký. Asi viděli, kolik má ten náš konstruktér života, tak se radši na to vysrali. Stojíš v paprsku, cítíš se úplně rozpálená tím paprskem? Ano, přesně tak. Máš teda dlouhé paprsky, že? Přestaň. Dívej se, on spadl na mě, dívej se, jsem v něm. Yeah. Jo. Dobře, už můžeme zničit toho dozorce, už by ho nejraději zničil. Zesplnili jsme úkol. Počkej, já chci vidět tancovat, jak říká Claptrap. Dívej se, počkej, a to aktivuju. 3, 2, 1. Chyba. No a tak tancoval trošku, jo. Připomínalo mi to trochu salsu. Tak jo, musíme to oznámit. Musíme oznámit, prostě Claptrap neví, že jsme ten úkol udělali, tak mu to musíme oznámit, že ten úkol prostě máme hotový. Chápeš to? Jako teď celou dobu s náma mluvil, prostě věděl, co se děje a neví, že ten úkol je hotový, tak mu to jdeme oznámit. Jdeme na to. Kašel na to. Na ně. Jich tady bude. Kolik máš štítů, prosím tě? 1604. Hele, nemáme tady další questy, že bychom udělali další a pak se vrátili? Nechápu. Zda nemáme v téhle lokaci další questy, chápeš? Máme. Tak pojď na další, najdeme něco známy. Jo, ale tak vrátíme ten quest. Aha, počkej, musíme vrátit, aha. Tak to jo, tak to jo, to v tom případě jdeme na další questy. OK, oprnitý. Domácí filmy. Seber návnady, už máme zabité strojníky. Já jenom zkouším zbraň, co jsem teď vzal. Tady. Já
A jak tam konstruktér drsňák? Jo, neviděl jsi někde obchod s nábojem a munici? Jo, je hned u toho, jak jsme byli u té tabule. To si můžeme vrátit hned. Jak to uděláme? Dobře. OK. Já nemám žádné granáty, taky potřebuju munici. Kde je ta návnada? No, tak jak ji vem, já tě budu krýt zatím. Já nevím kde. No tak tě asi krýt nebudu. Ale jo, jo, dobré. Ne, nemám ho, ty jsi ho zabila. Jako, a, jsi... promiň. Zlatíčko. To nevadí. I die, I live again. All right, workers, time for your lunch break. Five, four, jo, pojď sem za mnou. A tady máš munici, tady. Jo, super. Já mám plno teda, já mám plno munice. Raketomet tady mám, ale asi ho prodám. Toto prodám. Toto prodám. A dobrý. Jdeme? Dobře, tak jdem dál. OK. Tam tu návnadu si sebrala? Já nevím, že bys něco udělala tam. Právě, že jsem ji sebrala, ale taky nevím, že by se mi započítala. Nějaká divné. Nějaké divné. Jak jsi se tam dostal? Já ti to ukážu hned. Ano, i tak se dá. With those lures, you can trick those surveyor bots to fly wherever you want. Maybe some lures on some jack propaganda. The surveyors should. To je dobré, že se tady nedá zabít. A co kdyby skočil sem? Aha, nic. To je jenom taková louže. Jsem čekal, že se topím. Jo, škoda, že nemůžeme plavat. Zbytečné plýtvání munice, když tady nemáme úkol. Hele, ale my pořád něco sbíráme, ale pořád se nám to prostě neplní. Ale plní, teď máme zase jiný úkol. Jak to? Šívaný, láska. Ne, domácí filmy, pořád je to ten samý úkol. No jo, ale vtedy jsme vzali návnady a teďka je máme umístit. OK. To jsem si nevšiml. Interesujonce. Tak jo, umístí to. Ale pěkná budova tam ta. Jo. Vypadá to úplně fantasticky.
Pojďme jako na ten jeřák. Pohoda. No, to mi připomíná můj obyčejný den v práci. Padající jeřáby, to je moje. Hele, budeme mít 25. level, lásko, a bude na tebe. No, odemknu. Trhu. Odemknout truhlu. Takže jo. Ještě musíme umístit návnady. Máš obchod, kdyby náhodou? Co po náš střílíš, ty hyperionská pitomá střílno. Takže jo, ale já tady nic nevidím. A jo, už jo. A mám level. Takže jo? Půjdeme, už se vrátíme. Takže máme se dostat do centra šance. Tak jo, tak máme šanci se tam dostat do centra šance. Máme teď šanci úplně největší. Bude asi tam ta budova. Ne, to bude tam ta budova. Ne, tady tamhle ta budova. Ahoj, ty máte granát. Vítejte. Tak jo, aktivuj si konzoli, tohle je úplně mega super počítač, úplně s výkonem 4 terabajty za sekundu. Tak ej, a tadyhle máme toto. Hele, hele. Munice. Nic moc. Tak, konečně máme všechno. Oznámit. Já konečně otevřu tu truhlu, jsme zvědět, jak tam bude. Dokonce nějaká odstřelovačka. Počkej, ale ještě já nemám 25 level. Musíš počkat na můj 25 level ještě. Proč? Takže jdeme vraždit, jdeme zabíjet. Ne, proč? A jak to, že já mám rychleji než ty? Že jo. Naopak. Že jo, právě. Lásko, ale bude to co nevidět. Ještě pár kilů a je to. Konstruktor. Jo. Ještě tak možná, počkej, já se podívám schválně, kolik ještě kilů. Kolik ještě expu teda. Nevím, to nikde nejde vidět. Jdeme pryč. No tak to oznámíme vlastně, jo, a za to dostanu nějaké expy, takže bych měl mít 25 level. Uvidím, no. Hele, podívej se na mě, jakou mám postavu, mám ženskou? Ne, máš obojetníka, vypadáš jak prostě hlemíš, co se dělá sám. Ne, hele, podívej, jak když skočím, tak slyším prostě... Jo, chlapa, že? Aha. Jo, ale já jsem si toho všiml už minule. Prostě to nechlápu, to... To je nechlápu. Nějaký bug nebo tak nějak? To nechlápu. Prostě jsi chlap. Jsi prostě mužatka. Doufám, že jsi za to ráda. Tak určitě. Tak jdu otevřít, jo? Mhm. Tak počkej na mě. No. Chill. Co to je za krávoviny?
Aha, takže nemůžu ani jedno nakonec. Ani já ne. To je výborný. To je super, to je úplně to úžasné. Úžasný, jo. Jsem chtěla právě říct. Ej, tak to vem a prodej to. Tak jo. No, vem to a prodej to, ne, že to tady necháš. Nechceš otevřít další? To vážně, tak jo? Ne, ne, radši ne, teď ne. Máme smůlu, teď. Ne, ne, ne. A-a. Jo, škoda. Velká škoda. Takové kraviny jsme museli dostat. Ale prodej to, ať máš to aspoň peníze, když už nic. Ale máš nějakou novou hlavu? Zkusím ji. Motocross, fuj. Dívej se na mě! To si nechám. Vypadá to úplně šíleně. Tak jo, další úkoly. Ne, změň si to. To je hnus. To je hnusný. Fakt? Mhm. Mně to připadá, jako kdybych se díval na extrémně tenkou prdel prostě a extrémně širokou mezeru v ní. Tak teď jsem umřel. Proč jsi tam skočil? Proč jsi tam skočil, lásko? Já jsem chtěl vědět, co to udělá. A víš, co to udělalo? Sebralo mi to 1771 kreditu. Dámy první. Ahoj, skutré. Co na tuši ostrojovačku? Otevřu ještě jednu. Tak jo. A nebo ne? Je to na tobě, lásko. Rozhodni se sama. Tohle mi bere až tři náboje prostě. To mi nelíbí. Herein is Scooter's poem for you, Daisy. Here we go. Daisy, I like you a whole lot. Mám tě rád. Úplně celou. Více než má rád bandita, rád muchlování s robotem. Jsi diamantem v divočině. Nebo květinu obklopenou šrapnelem a krámy. Oběsím se na vlastním náhrobním kameni, cože? Bez tebe nemůžu žít. Ne, to nebylo žít. To vážně, promiňte. Omluvte mě chvíli. Aha. Tak se jí to asi líbilo. Ona se odpraskla. Super, dostali jsme buď kravinu, nebo ještě větší kravinu. Tak to si vezmu, asi kravinu. Počkej, uběhlo 30 minut. Tak jo, zastavuješ? Mhm. Tak jo lidi, díky, že jste se dívali. A za úplně necelou vteřinu pokračujeme dál.